Ty to si to upraví, jak bude s tím. Jo, budeš na to myslet? Tak se snaž, ale jo, ať to trochu vypadá. Ne, teď to, já to budu fotit. Ty to bude ráda, že bude aspoň nějaký fotky, když to nahraje. Říkali, že když bude pršet.
proč. Vlaků jezdí.
Takže hasiči, můžeme na to? Start! A bylo odstartováno! Jdeme! Pojďte vodu! Jdeme! Tak výborně, sami už máme konečně v komfortu. Jdeme na to! Tak nastartováme druhé družstvo mladých hasičů ze Slatinek. Počkáme si na odstartování. Uvidíme, jak se jim povede. A bylo odstartováno. Woo!
63, on sám neví. Nejstarší mu 660. Což jak se tak dívám, tak taky úplně pravda nebude. Veteránů nastoupilo požár, předvedení požárního útoku. Přenosnou modovou stříkačku Palestří vedou po hlacící zařízení Národní podnik Vysoké Mýto za stacionární ochladění od roku 1960 do roku 1975. Zdroj chodí na místě, je ten jedno C-čko rozdělovač, jedno C-čko útok, B, tady levý, jedno C-čko útok pravý, proveďte. C. Ke stroju! Pojďte za mnou, Zemka. Prvá přímačka, kterou právě uvidíte v akci, pochází z roku 1964. Na výkon 200 litrů. Disponuje motorem celý 6 koní, váží 40 kg a má 5-litrovou nádrž na palivo. Samozřejmě, aby mohla fungovat stříkačka, musí to hasiči. Co se tady děje? Hejte ho! To je Moráka, to je Moráka. Je velitel. Zalíte stříkače. Velitel je nejsi taky. Nejsi. No, tak ať to uhlasíme. Zase hlují statinkovští hasiči. Kucí to nám to hned lípůjde. Udržujeme paniku, trváme, až budete schopni zásahu. Přiložte tam! Tam nemáte ani terče. Održujte oheň, možeme! Můžeme? Já! Chci! Takže jak vidíte, není důvod panice. Prostě jenom hodně. Tak pan Čerpala už cítí mu vůli spáleného benzínu. Vidíte, že nepoužívá výjevu, tak jak klasická stříkačka, ale má ruční výjevu. Dobrý.
Kdyby bylo málo kečupu, tak donesu. Snítky nechceš? Já jsem myslel, že to sní taky nejde. To nejí masy nějaký. On to tak také říká, mám už to rád celý, říká. Dobrovolní hasiči z Olomouckých Chmelkovic se mohou pochopit historickou, ale stále plně funkční motorovou stříkačkou. Hasičskou nástavbu společně s Čerpadlem přímo pro chmelkovické hasiče vyrobila v roce 1929 firma Stratní. Nástavba je částečně dřevěná, plechka poky motorů, tady původní nápis dobrovolní hasičů Chmelkovice a je určená pro 6 až 8 hasičů. Výkon čerpadla je úctyhodných 16 litrů za minutu. Maximální rychlost sice není úplně super, ale i tak 60 km v hodině na takové vozidlo je až. Tak je to 13 litrů na 100 km. A v době, kdy tohle auto I'm cool.
Že už se nic nepokazí a všechno bude fungovat, ale musím říct, že jak jsme tady tak zevlovali a čekali, až si to všechno zprovozní, tak jsme měli prostor si prohlídnout této vaše krásné okolí a myslím si, že to je raj turistů. Pokud ne, tak to ještě neobjevile. Písnička turistická se sem skutečně hodí. Zrozené je k pohebu a tělo si to žádá. Sport je našo doméno a smyslem života. Yeah.